Zdravím naši diváky, my jsme VR.cz a já jsem Cacek. Dnes jsem si pro vás připravil tématové video a v pozadí vidíte Call of Duty Modern Warfare 2. Ano, Modern Warfare 2. Je to druhé video z téhle hry, ale zároveň první tématové video. Asi si říkáte, co bude tématové video. Já tuhle dobu ještě nemám nějak extra vymyšlené. Já se budu jmenovat, ale bude se jmenovat asi něco o našem kanále, nebo tak něco. To ještě uvidíte v nadpisku videa. Ano, jak vidíte, Engi zdraví naši diváky. Kdyby vás se zajímalo, tak tu hru jsem hrál asi před 2 dny. No, tak nějak. A používám tam UMP45 se silencerem a Redusady vás zajímalo, proč mám 2 attachmenty. Je to tím, že mám, jak se to jmenuje? No, prostě, že mám blink, jsem že to dobře, jako sekundární zbraň, co tam mám, myslím, že AA12, kdo neví, co je AA12, je to brokovnice, dost OP, škoda, že má tak málo náboju, a tady mám blink, hardline pro a steady aim, speciální granát mám flash, jo, myslím, že flash a semtex. Jo, co až zalak, jsem nějaký dostal. V tomhle gameplay bylo docela vyvedené, skore to bylo 17:7. No a teď se vrátíme k hlavnímu tématu. První bych chtěl říct, kdo v našem týmu vlastně tedy je. Jsem to já, Cacek, Engi a Banánek. Na tomhle kanále bychom chtěli většinou uploadovat hry, jako jsou třeba no vlastně First Person Shooter, a to neznamená, že si nikdy nezahrajeme třeba Terrary, Minecraft, anebo jiné hry, třeba LOLko, Smite, spousty dalších her, ale prostě dalo by se říct, že naše zaměření kanálu je First Person Shooter a prostě takové ty střílečky. No a ještě starší dané hry, samozřejmě. Jo, to jsem si myslel, že to nějaký negrand, nevím, co tam pokoušel ti schody, asi si dával, ne, on tam kemp, jo, vidím na radaru. A ještě, co bych mohl říct k tomu tématu. Já jsem vlastně říkal, co jsem chtěl. Tady mě zabil, šmíd jeden. Co jsem to vlastně chtěl ještě. No a to je asi tak všechno, co jsem chtěl říct. No, to prostě, to jsem úplně posral. Já jsme na sebe oba dva čuměli, ale já jsem tam šel a už tam myslím, že nebyl, nebo tam byl. Ne, už tam nebyl. Ale určitě měl komando, protože myslím, že na takovou dálku mě neknife normálně. No, nevím. Takže tohle bylo vlastně to, co jsem chtěl říct. Tento gameplay má kolik minut? No, jsme v půlce, má asi 6 minut. Já se ještě pokusím nějak dokumentovat tohle videjko. Jo, tady se nebude moc trefit oba dva, ale myslím, že tam ještě jich vyjde docela dost. Jo, no, tady mám asisty pěkné. Tam byl ještě jeden za mnou, jsem radši zdrhl, protože jsem dostal asi pěknou ránu. Tady byla nějaká 9. level, si myslím, že to rašne. To se mu trošičku nepovedlo. No, co? Tak, ještě tam budou za pultem. Jo, je tam. Ještě jeden tam byl, myslím. Nevím, jestli mě zabijou? Ne, myslím, že nezabijou. Jo, ty tam hodím flash. Ne, je to flash. Ne, je to stán, je to tady stán. Jo, no, tak nakonec mě zabijou. Teď si pamatuju, že se tady hodím care package. Jo, to jsem vůbec neviděl tam o tom kem místečku. Jo, tam nahoře, bude jeden, ne. Jo, tady jsem poprvé chtěl dát tam dozadu. Tam si to tam aj dám, tady mě zazabili. Já jsem se pomstil šmejdovi. A teď nevím, něco o Black Ops 2 by se mohlo říct, že? Já nevím, jestli to budu kupovat na počítač, ale vím, že na PS3 to určitě koupím, takže kdo má PS3 a chtěl by si se mnou zahrát, tak vám dám moje IDčko na PlayStation Network do popisku videa, kdybyste chtěli někdo zahrát. Určitě si mě přidejte. Jo, tady kde to tam dostanu? Myslím, že tam to si dostanu. Jo, AC-130. A tady si dám tak 3 double killy. Jinak bych asi takové skóre úplně neměl. To je dobré, no. Já jsem přestal používat UAV, já jsem vlastně neřekl, jaké mám killstreaky, že? Takže za 4 killy to jsou
No vlastně, jo, za 4 kill je... teď jsem za care package, za 5 kill je... Predator missile a za 7 myslím je... Harry Strike? Ty nevím, myslím, a já mám Headline, no tam ještě mi zabije. Já se jim pomstím svinuchám. Tak. Některé jsem vůbec neviděl, že zabiju a na mapě jsem taky vůbec neviděl. Tady vidíte první nebo druhý double kill. Jo, to bylo všechno. Tady si dám další care package a to mi připomíná, že tenhle gameplay se chybí ke konci. Vidíte, dostal jsem další level. Major Sergeant 2, 17 ku 7 a 4 asistence v tomhle videu. Jo, a tohle je konec dnešního videjka. Já vám ještě glumní láskyho. Jo, láskyho se neukázal. Což nevím proč. Jak vidíte, 17 ku 7 v protějším týmu na jich bylo o jednoho míň a levelově jsme... Nebyli, jo byli, no to je jedna, bylo nás víc, no a jak vidíte, tak tam 8 ku 15, to je strašná, někdy takhle skoro mám taky, když dostávám pěkné rage. A jak vidíte, první z našeho týmu měl 20 ku 13, ještě 3 kvy a měl bych lepší skoro jak on, no co vím, možná bych mi z toho care package paro znovu, jestli mám 30, jak vidíte, tam někdo píše BG noobs, lol. No, vyhráli jsme o pěkných killů. Jsem tedy na druhém místě. No a nezapomeňte dát like na našem kanále. Našem kanále po tohle video. A jestli chcete vidět více takových videí, tak klikněte na tlačítko odběr. Nezapomeňte nám dát komentář a já a celý náš tým sebe.